Má to přiložit? Tomáš! Kuba Moravec! Ty, uša! On se pospíšil Ališa. Kdože? Kuba. Kdože? Já, Kubíku, já tě mám ráda. Já jdi pryč, Honzo, nepruď. A budeme mít spolu tu třetí hlídku. Kuba to má holku. Je to tohle nech toho. Nechce mě bejt, jsi za Kubou. Jo. A budeme mít tu třetí hlídku, že jo? Toho. A počkej, to je Ríša. Pojď, Kuba. Ríšo. Hej, kluk. Ty tady podvádí. Já nikoho nepodvádím. Abych to neřekl Kubovi. Jako, co si o sobě myslíš, tebe? Nech to, nech mě, prosím. Já se vám budu ráda, když to bude jenom taková manžera. Já mám ráda oba.